Zdravím lidičky, vítá vás tu Pixel Games, mé jméno je Bričí a dneska tu pro vás mám zcela novou sérii na hru Dishonored, kterou dohrajeme. Uvidíme, jak to budeme brát, chtěl bych to 30 až 40 minut. Je tam spoustu misí, máme toho tady fakt hodně, mám Dishonored 1, 2, 3 plus download content vlastně Dishonored Dunwall City, pak mám The Knife of Dunwall a The Brightmoor Witches, takže mám toho tu fakt hodně. Takže videjka budou. Pak ještě jenom pro informačku po dohodě s Debenem, tak Deben bude natáčet teďka ten Assassin's Creed Black Flag, ten bude natáčet na PS, na vlastně ne PS, ale PC verzi a já si vezmu ostatní Assassiny od jedničky, nebo spíš od jedničky. Takový Assassiny, který jdou na PlayStationu, já nejsem PC hráč, takže jenom ty, co půjdou na PlayStationu, tak ty budeme hrát. Kromě Assassin's Creed Black Flag, ten je přímo Demena. Tak jo, dáme se rovnou do hry. Dáme si to na normal, ať nám animáci zase nedávají, protože já si zase tolik nevěřím na Very Hard, to nejsem blázen. Zase takovýhle do Dishonored. Trošku to umím, nechci se vytahovat. Asi 300krát umřem, ale dobrý, umím to. Téma to. Akorát hra je celá v angličtině, takže si myslím, že stejně. Titulky tam jsou zaplý pro lidi, co třeba umějí aspoň trošku anglicky. Tak titulky máte zaplý, takže se můžete má dívat na titulky. Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near. But there is no one else. And the spymaster was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home, and bring good news. Tak, viděli jsme videjko. Tak a už jsme přímo od Dunwall City. Pojďme se tu na loďce. Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress and we've come a long way. The Lord Corvo. Bad news. The sailors say there's a curse on us. Black magic. Superstition. For all we know there's a cure for the plague by now. Taková lodička malinká. We live in strange times. Co to má nahoře? Juha, to vypadá jak ta velryba? Asi jo. Nějaká hodina mutovaná. Hugo boss. Co mi tak koukáš? Jak zahlíží, ne? Kulišák jeden. A furt ta nás kouká. Ten určitě nemá něco proti mě. Já si to pak s ním vyřídím. Tak ho vyskočíme? Ty máš jetpack na té lodi? Nebo jak to chceš? Aha, uslyším modu. Jo, pěkný. Už jsem si myslel, že má nějaký raketový pohon, aby nás to točko nahoru vyzvedlo, ale koukám, že asi ne, raketový pohon se nevede. V téhle hře určitě ne. Jojo. The Empress, vaše královna čeká, nebo královna čeká na vaše uhni. Děkuju. Královna čeká jakoby na moje papíry, co jí přinesu. Dám jí tam playboy, já ti taká zábava aspoň. No, myslím si, že to asi teďka nemá cenu ještě prohledávat, protože stejně ještě jakoby nehrajem. Corvo, ty jsi vrátil. Ahoj. Budeš muset vyprávět o svých cestách, prosím, ale prosím nejdřív si zahrajeme na schovku. Cože? Máš ještě čas? Mamka mluví s tím divným něčím. Vezmu si přečíst ani. Ale jako, dobrý nápad. Dobře, dáme si. Ano, tak pojď. Běžím. Later, will you give me more climbing lessons? Someday I'm going to climb up to the rooftop. Tak pojď.
tady chci hrát na schovku, jo. Jako fakt. Tak jo, no. Jo, takže ona si jakoby... Jaha. No, tak ona si zakraje oči, bude počítat 10 a já se nevím schovat, takže utíkej. Já jim se schovává. Nekoukej, nepodvádi. Schováme se tady, no já patupeš. On schválně, jestli nás najde, jestli je tak chytrá, jako jsme my. Kurňa, veď to zpátky ten pohled. Možná seš tady. A nebo taky ne. A co třeba tady? Kam se kouká? Tamhle, hele. Dobře, vyhrál jsi. Máš to? Pej, dobře, vyhrál jsem, mamka tě chce vidět. Viděl jsi nějaký monstra při svých cestách? Cože? Já to vždycky nestihnu dočíst. No. Vítejte zpátky, Lorde Protektore. Aha, jasně. Jsou to nemocní lidé, ne kriminálníci. Corvo! 2 days early, full of surprises, as usual. Že to je tak slizkej, to je až neskutečný, fuj. Momentálně teďka šlo o to, že tenhle frajer chtěl jakoby všechny nemocný lidi zavřít. Jde o to, že tady je prostě nemoc, jo. A on nechtěl zavřít všechny, ale ona mu řekla jakoby, že ne, že to prostě, že nejsou kriminálníci, že jsou prostě nemocní. A že on jakoby nebude rozhodovat o jejím městě. Že a už, že už nechce ten jakoby hovor zase znova opakovat, takže ho poslala vlastně jakoby někam. A pak už tam přišla Emily a řekla jako, že Karol se vrátil. Jo, promiň, tady máš. I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad. We're at the breaking point. Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard. Are you okay, Mother? You seem sad. Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Wait, where are the guards? Who sent them away? Mother, look! Na střeše? Oh, čauši! Myslím, že se bojuje. R2, L2. A tak... Little left hand, OK. Tohle je pistol. Já vím, jak se kde. Auš, ty kráso, kámo, hej. Trošku se uklidníme. Ještě někdo? Co je? Mně vůbec nejde, to vykryt. Paráda. Corvo, thank you. If you hadn't been here. No more. Not again. Mommy! No! Get away from her. Corvo! Oh, mommy! Get away! Corvo! Corvo. Coming apart. Find Emily. Protect her. You're the only one who'll know what to do. Won't you? Corvo. Oh, so high, Lord. Ward us all. Look at what he's done.
Yes, he's killed the Empress. What did you do with young Lady Emily, traitor? Her own bodyguard. Ironic. I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him. Šlo o to, že vlastně v tom dopise, co tam momentálně jakoby četla, tak tam řekla, jakoby, že má hodně, že ten dopis je hodně špatný, že má hodně špatný zprávy, protože s tímhletím, s tou nemocí se ještě nikdo nikdy nesetkal, jakoby z jiných těch měst, takže musí tomu čelit sama. Tak nás tam Lady Emily nás upozornila, malá Emily nás upozornila, že tam někdo prostě je na střeše, tak jsme se podívali. A pak nás naši tyhle dva blbci. Tehle imbecil vlastně řekl, že je ironický, že já jsem jejich bodyguard a zabil jsem jako tu... Zabil jsem jí mámu a Lady Emily jsem asi někam ukryl. Že to je prej ironický. Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away and no one will ever know the truth. Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed. But it's for a good cause. This country needs strong leadership now. Someone to guide the weak. And that's where we come in. There was nothing personal in this. Even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time. And someone has to take the fall. Goodbye, Corvo. To je takový hajzl. Momentálně šlo o to, že vlastně tahle ten slizák, neskutečný, hnusný, slizkej, tak on vlastně to všechno nastražil. Šlo o to, že ten slizkej šmejt to všechno nastražil, že potřeboval se, jakoby hlavní královny se potřeboval zbavit a tu Lady Emily někam schovat, takže vlastně to bylo všechno on. On nechal ty stráže jakoby odejít a najal si tady ty zabijáky, aby tam prostě přiběhli a zabili jak... Zabili tu královnu a Lady Emily prostě někam odnesli. Takže bychom to ani nevyhráli ten souboj, jako jo. Takže to všechno udělal on, že prej potřeboval nějakýho lepšího vládce, že... Musí ty lidi prostě zajímat takové věci, hodně té nemoci. Protože si máme najíst, přemýšlím ten chleba asi jako, no, nevím. Co tam je bílýho? Ten chleba je tak měsíc starý. Fuj, no tak OK. Aha, klíč od cely. Tohle číst nebudem, to je jakože klíč od cely jenom. Tam jsou různý i věci na čtení, to asi nebudem číst. Za to štěkání teďka momentálně se omlouvám. Pejska utišit nejde, bohužel. Vím, jak se toto, jak se zabíjí. Tak, počkáme si, až tam ten nebojsa odejde. Jo, já si, teď se tady všichni baví o tom, že prostě Carvo, jakože já, mé jméno je Carvo, že prostě jsem zabil, jako jo, královnu a Lady Emily jsem někam odnes. To je neskutečný, šmedí, vylízaný. Vy byste věděli pravdu. Já ti dám, že jsem zabil královnu, zabil tebe ty. Šuline. Ahoj. Tak. Vezmeme si životy. Pistolka, paráda. Tak, máme gunu. Hop. Tak, teď to trošku rozjedem. Lékárnička, jídlo, i když se nepotřebujeme najíst. Zase si nabijem. Tak, popikujem si peníze. Tady máme ještě nějaký peníze. Tak, jídlo nepotřebuju. Tak. Zbavili jsme se strážního. Jdeme na to, trošku to rychle. Ups. Uvidíme, jak rychle to budeme hrát, protože docela tahle hra, pokud umíte jakoby vykrývat dobře
umíte dobře vykrývat, tak je pro vás docela jednoduchá ta hra, takže si myslím, že asi to bude OK. Na hraní. Tak. Postaráme se o všechny ty šmejdy, který nás chtěli zabít. A my jsem. Dobrý. Clockwork Explosive. OK. Vezmu si nějakou výbušninu. Tak, výbušninu máme. Je tu něco někde kolem? Nějaký... něco? O, knížka, to nechci. Omlouvám se, že prostě budu takhle s tím trhat, jakoby, protože blbě se zvyká na... Ze stříleček se docela blbě zvyká na hýbání myší ještě k tomu, nebo myší, na hýbání kontrolerem, gamepadem. Kurník šofa. Nemůžu trefit. Nice, já na skříň asi není. Ou, čau bráško. Tak. Uvidíme, jestli to zvládneme jakoby ve stealthu. Máme zase auto aim, vidíte sami, že nás to jakoby navádí, když se pojďme někam jinam než to, tak nás to navede. Poprvé, ale tohle se nám moc teda nepovedlo. Teď. Čau, Kerry, byt. Uuu, ulítla ti hlava. Tak. Takhle, kdyby se nám to povedlo vykryvat nádherně, tak máme vystaráno. A už zase, pes tady blbne zrovna. Teďka ve chvíli, kdy potřebuje natáčet, tak pes musí blbnout. Chápe, nemůže se otočit někam jinam? Ježiš, on zase k tomu oknu. Tady vidíš rozbitý okno, jo? Takový docela jako nenápadný, jo. Musíte hlavně nenápadně, takže coiny prostě, coiny, jsem si chtěl zvlázit peníze, tak, takže nenápadně, když ta zbraň prostě z boku vidět, tak je to úplně jedno, ale nikdo není. Hlavně, že tam vidíš zbraň v boku. Náboje, slyším další hlasy. Jo, říkám to správně. Ale nespívej si, kámo, jste jak zpíváš takhle rychle. Nebo spíš dospíváš, tak. Byla tam mechanika na otevření dveří, ale já to dělám jinak. Protože já už jsem tady tu část jednou hrál. A my jdeme trošku víc ve stealthu. Já nepotřebuji, aby mě bylo slyšet. Přemýšlím, kde je ten druhý. Tamhle. Tak pojď. Nevím, co chceš jako províz se mnou. Tak, mrkneme se, jestli tady něco máme. Ale náboje. Dobrý. Ježiš, to jsou blbý dveře. Ne, kurva, to je jedno. Já jsem si myslel, že to jsou tyhle. A ty musíme dát výbušninu. Chápu. 7, 6, 5, 4. Tohle zavři. Bum. Malo spadla ta cedule, co má tím. On jsme nestihli, takže asi dolů, že? Jiná cesta není. Op. Jump from the bridge. Skočte do vody. Ah. Tam po nás stříleli, musíme být trošku rychlejší. Paráda. Ježiš, máme. Máme utíct do tunelu. Tady jdem utíct do tunelu. Go to Severs, ale jasně, jdem tam, jdem se pojádat do tunelu. Těch na partu, tady na tu hru nevím kolik bude, protože přece jenom ta hra se dá ukládat jakoby prostě, takže když si nastavíme, že třeba nevím, 38 minut budu natáčet plus ještě nějaký ty intra, outra to, tak vlastně ve finále z toho máme zhruba 40 minut. Já myslím, že tady jsou i krys, ne? Tady je přemnožení těch krys. Jo, koukejte, hele. Koukejte, oni jdou za náma. Ne, nejdou, nejdou. Aha. Chlapi, abych to neotvíral. Tak nic. Chtěl jsem je upozornit, že bych ty dveře bejt nima neotvíral, ale ten zvuk, co slyšíte, taky to... Jak bych to řekl? Kousání? Žvejkání? Tak to znamená, že se dělali.
Jo, my musíme být trošku rychlejší, protože ty krysy jdou i po nás, což je jakoby nejhorší. Uj, tohle bych nikdy asi neskočil. No, kdybych možná musel, tak asi jo, ale jinak vůbec. Tady si to krásně proskoumáme. Tam na druhé straně něco je. O, já jsem to chtěl přeskočit, tam tady byla lávka. Mhm, tady je knížka, tak to nic. U vás na druhou stranu. Po lávce, paráda. Kámo, ty jsi nějaký ožralý. Vezmeš ho? Dobrý. Hodíme to do vody, kdyby náhodou ty krysy chtěli jít za náma, tak ať si to nejřík si sežeru toho chlapa, co je ve vodě. Ať nejedí nás. Ale no tak. To se mi zase daří. Tady momentálně z toho nic nepotřebujeme. Pokud to je jídlo, tak já to neberu, protože já jídlo mám plný životy, takže proč bych bral jídlo, že jo. Hop. Tak. Tam se musíme dostat k tomu kolu. A my si musíme udělat takovou cestičku, je to docela hnus, ale musíme tady udělat prostě cestičku z lidí, aby oni jako začali jíst ty lidi a ne nás, potom až budeme u toho kola. Taky nechutný, ale co no. Všimnou si ho? Třebuji všechny, aby tam šli. Ty nás už snad neuvidí. Musíme otočit kolem, aby nás nesežrali u toho. Tak, paráda. Jdem pryč. Tam dole nic není. A op. To bylo trošku mimo. O, teďka momentálně v tom rozhlasu tam mluví, že jsem utek jakoby z vězení, takže si lidi dávají bacha, že dostanou i nějaký odměny za to, když mě chytí nebo něco takového. Koukám, že tady je pas. Tak. Dá se přestřihnout samozřejmě, jak jinak. Ježišmarja, už jsem to nechal zase. Zas, já, jo tady, aha nahoře. Já v reálu a i dokonce ve hrách musím myslet jenom na chlast, to je strašný se mnou. What? Tam ne, tam jsem chtěl. Cože? Aha. Já jsem si právě říkal, že tam byla nějaká... ahoj Karvo, Lorde Protektore. Že má pro mě nějaký věci? Oh, to je pěkná věc. Takže teďka budeme ještě potichý. A... oh, a ještě lepší nožiček. Paráda. Tak, my se tady podíváme, nastavíme si to... docela to je správně. Uspávací šipky brát nebudu a zápalný náboje taky ne, nemám ani ještě. Takže vylutujem tě, kámo, a můžeme jít. Tady máme past. Tak, dobrý. Nevím, proč nám to vybralo zápalný. Tak, to je nějaký read message. A my musíme tudy. Jde o to, když máte tady tu kuš, tak vlastně jde o to, že jste potichý. Když máte tu pistol, tak je to spíš... ta pistol je spíš na to, aby když se vás fakt někdo všimne, tak ať ho zase zabijete. Ten, který z nich půjde pryč, já myslím, že to je napravo. Ale to jsem nechtěl. Já už chtěl již tak slidnout, ale bohužel se nám to trošku nepovedlo. A jo, ty animáci, jestli vidíte, dávají docela dost brutální damage. Jinak lékárničky si dáváme, že musím to podržet a zmáčknout kolečko na myši. To je blb. To se nám trošku nepovedlo, ale nevadí. Tak jo, to zabilo. On si myslel, že to jsou krysy, protože on tam viděl krysu, tak hnedka usoudil, že ten zvuk byly krysy, tak jsem musel vystřet ještě jednou. Aby fakt usoudil, že tam je něco jiného než krysy. Dobře. Aha, jako jejich pofiderní vl... Ježiš. Všude jsou prostě mrtví lidi, nebo mrtvoli. Samuel? Karvo, pojď sem.
And I work for some good people who want very much to. Já jsem Samuel a pracuji pro dobré lidi. Že mě někoho jakože ho těší. I'll take you to meet them. Just down the river from here. Okay. On se nám už představil jako Samuel a já jsem mu teďka řekl, dobrá, starý příteli. Nebo jakože, dobrá, starý pane. Prostě jo, jakože old man, jako starší pán. Takže jsem mu řekl, jakože, OK. Starý pane, prostě jedem. Jo, let's go. Jdem na to. No bože. On, až, kdyby vás řekl Samuel, prostě jo. Když už mu teda řekl jméno. Představil jsem mu nádherně. This is the Hound Pit's pub, closed for business. Half the district marked off is dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can. Jde o to, že teď ta továrna, nebo co to je, The Hound Pits, pub. Pub byl dlouho zavřen, prostě jo, že byli ty lidi vystěhovaný a tady jsou prostě jakoby lidi, kteří nám můžou pomoct najít Lady Emily. Tady ten Lord, nebo co to je. We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock. A true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne. And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub. This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists, aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans. We can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight. And in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right. Yes, Piero's as much an artist as a technician. Máme za Pierrem, to je kdo zas, tady. I'll be crafting your weapons and gear, all custom work. For you, I will create the tools of a master assassin. No! This cannot happen now, the tank of whale oil's run out. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Jo, ti to přinesu. Okay, no to je jakoby náš ten, který kraftí věci, zbraně, stará se nám o gear a všechno možný. Takže vlastně to je takový náš anděl strážný. Tak, doběhnem tam dolů, sakra, budu to domíst. Čau chlape, da. Perfect, thank you, here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face. But this mask will mean terror to them. If you just hold still, the fit must be precise. There. Can you see normally? Send the lens out of alignment. There. Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables, and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make for you. Ale tak jo. Ukaž mi nějaký upgrade. No to jsou asi munice, že? Já to jsou munice, to nechci. Upgrade chci. Optika na masku.
Můžu si pak přibližovat, když tak. Bylo špatný, ty kapacita na náboje. Crossbow, akorát si. No, jasně. Lepší stabilita prostě na to dá crossbow. Ani co z jiného nemůžem. Pak si ušetříme, koupím si neřich lepší míření s tou. Pak si ušetříme normálně 300 na Sword Crossing, to se nám hodí. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can. Jo, budu spát. Spí dobře. To zní tak jako já nevím, no. To znělo trošku divně. Somewhere else, aha. Jakože prostě někde, jo, nebo kdekoliv. Někde jinde, nebo něco takového. Co si o tím mám představit, jako? To takhle tady fouká normálně, to z toho, taky ten prášek bílý. Co to je? Asi nic není, ne? Ne, nic není. OK. No, to jsme trošku hodně někde jinde, ne? Kriste, pane Karvo, co jsi to kouřil? Tak ty bereš jiný drogy. Hello, Corvo. Your life has taken a turn, has it not? The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this, I have chosen you and drawn you into the void. I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that men call magic. And now, these forces will serve your will. Use this newfound power. My gift to you. Come find me. Že by jak cannot save her. You cannot save her, you cannot, ježišmarja. Jde o to, že nám jakoby dal magii, že nám dal prostě gift pro mě, jakoby dárek pro mě nám dal. Koukám, že se nám manajcky regeneruje, což je super. Elena quick as is willing to press to drink a mana. Teď jsem to viděl, jak padám. Co to je? Karo, I'm very sad this really did like mother. Aha. Nebyl takhle náhodou tady ten, co byl teďka v tom baru? Mě to strašně připomíná toho týpka z toho baru teda jako. Čekej na kraj. Jo, doskočím tam. Tady všude ty poťáky na manu, ne? Kámo, teď bych ti takovou nakouřil, aby z toho spadnu. Ještě za stodle. Pěkná noha. Ups. Jinak teďka jsem si... Můžu to vzít zkrátkou? Můžu. Jinak, teď jsem si všiml, že to, když to dáte takhle na kraj, tak se ukážou šipky. Jo, to znamená, že prostě potom vylezu. Days that follow, your trials will be great, Corvo. Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised in my name. These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hand. With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my rooms, no matter how they may be hidden. Listen to the heart now, and find another room.
No, tak to je pěkně nechutný. To srdce, ne? Vždycky, já vím, vždycky, když ukážu tím směrem, to zase začne bušit. Hop. Připadám si jak takový těžký parkourista. Věřím, že tam je něco. Je tam. Já jsem se právě nedíval pod nohy, já jsem věřil, že tam prostě něco pod mýma nohama bude. Si můžu přehodit na skok. Máme dost poušnu na manu. Jo, jasně, takže když to prostě použiju víckrát, tak se to smaže. Ten regen. A doplní se jenom ta část mala. Takže mám i jiné schopnosti, můžu si odemykat, tak to je paráda. Tady to mám rovnou. Dark Vision. Jakoby vidění přes zeď. Tuším, že? Jo. Vitalita, Bloodthirst. Adrenalin, nějaký brutál milý fatalist. Agilita, že jo, skáču vejš a nedostávám tak velký damage, spadnu. Tohle by se hodilo. To je prostě slow motion, jakože zastavení času. A druhá úroveň je, že se to zastaví kompletně čas. Jo, to vytvoří krysy. Tohle to podle obrázku a podle toho, co to čtu, tak to prostě schazuje enemáky a zahazuje. A tohle prostě kontroluje enemy, co je ten shadow kill. A když někoho zabiju, tak... Když někoho zabiju, aniž by mě viděl, nebo mě odhalil, tak se může stát, že se prostě promění v prach a když pak dole je druhá úroveň. Vlastně ne, když mě jenom vidí, tak první úroveň, když mě vidějí, tak v tu chvíli se promění, když mě nevidějí a je zabiju, tak se promění v prach. A druhá úroveň je vlastně, že všichni animáci, který zabiju, ať jakýmkoliv způsobem, tak se promění v prach, aby nezůstávali na zemi. Nevím, to mě přijde takový divný. Ale asi se to hodí jakoby na stealth, co? To není špatný, takže si to necháme, to se asi hodí na stealth, pěkně. Falls upon you, as it has to the others before you. And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest. Protože teďka tak přemýšlím, že vždycky, když já prostě ho kuchnu, tak se promění v prach a jakmile mě třeba nikdo neviděl toho, tak vlastně, když tam budou chodit kolem, tak tam neuvidí žádný prostě žádnou mrtvolu, takže to je dobrý nápad si to vzít, to je dobrý nápad. Ale zase mi dávají hodně velký damage. To budu muset teďka vydržet s tím, že mám strašně malý HPčka a dává mě vysoký damage. To je naprd. Koukám si Garo, asi myslel, že to byl těžký vtip a on to byla realita. Co tady všude svítí? Mám srdce, že? Ty vole. Dobře se to rozsvítilo tady. Jo, to je možná za tu edici, jak mám. OK, popikujeme to všechno. Ne, to je teda furt, už mi to nebaví. Tak, to jsou bombčarmy. Quick Dodge, Raven, River Affinity, no, ne, to je Voyeur, Delish Touch, dude, bože. Všechno, tady na té straně, dobrá, tady na té straně všechno, jdeme dál. Tady, hele, nahoře jsou penízky. Blast Resistance, Fencer, Firewater, Kristova ráno, Gutter Feast, White Rat, Void Channel, to prdel, tady toho je. Ještě něco tady máte pro mě. Dobrý, už doufám nic. Runa tady je. Tamhle. Tak, my si mrkneme na ty bony a pak to rovno ukončíme. To jsou Power, to je Bones. Tak to znamená, že bílí krysy na nás nebudou útočit. Tohle to, že už když budu konzumovat krysy, tak dostávám manu malou část. Když budu střílet do whisky, do whisky prostě lahví, tak budou explodovat. Win sword versus sword, contents more frequented. Cože?
To nechápu teďka. Tohle je damage, pokud vybuchne něco kolem mě, tak se to redukuje, že mám dostávám menší. Dýchací kapacita pod vodou je větší. Když bude praskat sklo, když prostě rozbiju sklo, tak to bude dávat menší, jakoby ten zvuk to bude dělat menší. Toto nechápu zase. Jedno. Tohle to je swim, jo, to je plavat, to je na plavání, že budu plavat rychlejc, tuším. Raven to tady to je, když budu skákat také z vejšky a budu asasinovat z vejšky, když ho zabiju z vejšky, tak budu dostávat malý HPčka navíc. Quick Dodge, když budou po mně střílet, tak mám větší šanci, že budou oni víc misovat různý arrows a bolty, takže šípy a náboje. Takže tohleto si vezmu, to zní dobře. Drop Assassin taky budu skákat, Swim Speed nepotřebuju. Ne, nechápu, Breaking Glass, to se mi hodí. Kapacitu ne, Damage Explosive Win versus Volta, to nevím co je, zkusíme to. Vezmeme si asi Damage from Explosive, to se hodí. To nic. Pak teda Fire Water, to je ta whisky. Takže po nás nebudou útočit a můžeme jíst. Power Effect, Slide Improved. Jo, to jsou asi ty moje power, že dávají, jako, že jsou víc efektivnější. Tak přemýšlím. To je asi o těch power to mluví. No, to necháme asi takhle. Pod vodou moc dlouho stát nejsem. Tak jo, aktivovali jsme všechno, co jsme potřebovali, tadyhle si to necháváme, jdeme si to uložit a teďka ještě jenom do běhu. Děkuji za to, že jste se dívali na novou hru, novou sérii hry Dishonored a my se uvidíme zase příště, takže děkuji za sledování a mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr, pokud ne, tak dislike a hate. Takže děkuji za sledování a my se uvidíme příště. Takže zatím, čaues.